Dobrý den, mé jméno je Eva Kloučková a jsem ráda, že jste si našli čas a že jste tady s náma na naší online poradně Vím, co jím a piju. Dnešní téma je motivace a psychologický přístup k hubnutí a proto tady se mnou sedí paní doktorka Iva Málková, psycholožka, která se právě hubnutím dlouhodobě zabývá a zakladatelka společnosti STOP. Dobrý den. Dobrý den. A nyní už začneme s dotazy. Začneme trošičku obecněji, abychom získali lepší vhled do tématu. A tak první otázka je, co se vlastně děje, paní doktorko, v hlavě člověka, když je fixovaný na toho zhubnout, když vlastně je to pro něj to nejdůležitější v životě? No, ono je takové okřídlené heslo, že hubnutí začíná v hlavě a opravdu to, co se děje v té hlavě, tak vlastně předurčuje, jestli budeme úspěšní nebo nebudeme úspěšní. A i ta naše terapie se jmenuje vlastně takové odborné slovo kognitivní terapie, kde kognice znamená myšlení, postoj a opravdu při tom hubnutí jde ještě více než o to jídlo, nebo často jde o jídlo samozřejmě taky, ale u některých lidí hraje hlavní roli ta hlava, že není ani tak jako stěžejním problémem, co jí, ale proč jí a jak jí. No a v té hlavě většinou bohužel jsou takzvané dysfunkční myšlenky, když si řekne, budu hubnout, tak si dají nereálné předsevzetí a řeknou si, od prvního, od pondělka budu úplně jiný. A samozřejmě člověk, když udělá nějakou změnu, která je nepříjemná, tak nemůže být trvalá. Takže prvním krokem k neúspěchu je to nereálné předsevzetí, které se bohužel rodí v té hlavě. No a potom to vypadá tak, že on si dá teda předsevzetí, teď třeba v létě netknu se zmrzliny nebo něco, co není úplně příjemné. No a vydrží to pár dnů a pak dojde samozřejmě k porušení, protože je mu to nepříjemné. No a místo zase v té hlavě, když dojde k porušení, kdyby si řekl, tak prima, já jsem třeba 3 dny to takhle vydržel, tak si teď dopřeju nějaký kopeček zmrzliny, tak bohužel naskočí takzvané negativní automatické myšlenky, které se prostě derou do hlavy člověku, ať chce nebo nechce, a začne si říkat, jsem k ničemu, nemá to smysl, no a samozřejmě ovlivní i emoce, které jsou negativní, a pak vlastně to ovlivní to chování, kdy důsledkem je, že pak si koupí prostě polárkový dort a sní ho celý, protože už to zkazil, a začne zase od nějakého data. Já tady jsem v místnosti s paní moderátorkama, vidím, jak pokyvuje, takže asi se to týká opravdu hodně lidí a proto je potřeba ta kognitivní terapie vlastně snižuje sílu těch myšlenek. A ono to nemusí být jenom o jídle, můžete mít úzkostné dysfunkční schéma, dcera vám nepřichází o půlnoci domů a vy buď se budete trápit a ta myšlenka způsobí, že neusnete a budete emočně rozrušený, anebo když nemáte to úzkostní schéma, tak si řeknete, ježiš, mohla zavolat a v klidu usnete. Jo, takže opravdu ta myšlenka je příčinou toho, jak my se chováme. A proto je tak důležitý při tom hubnutí naučit lidi, aby neměli nereálné cíle, aby neměli takzvané černobílé myšlení, protože oni buď hubnou, nebo sbírají sílu na hubnutí a není ta zlatá střední cesta. Takže je spousta technik, jak vlastně snížit sílu těch negativních myšlenek a pak vlastně si můžeme prožít život spokojeně a neprohubnout život. Když jste mluvila o tom, že nevydržím to své předsevzetí, je tedy lepší metoda cukru nebo biče odměňovat se za to, že tedy něco zvládnu, anebo naopak se potrestat za to, že jsem nedodržela své předsevzetí? Tak já možná začnu šířeji, jak jsou teorie učení, z kterých my vycházíme. A jedna z těch teorií učení je takzvané operantní podmiňování, že vlastně naše chování je určováno svými důsledky. My děláme to, co je nám příjemný a neděláme to, co je nám nepříjemný. A my vlastně můžeme ovlivňovat to chování, že pracujeme s těmi důsledky. No a jednoznačně se ukazuje z psychologických různých výzkumů, že opravdu to pozitivní splňování funguje daleko víc než to negativní. Bohužel u těch obézních oni tím, jak jsem říkala, že si kladou nereálné cíle, tak je nemůžou splnit a vlastně jsou pořád trestaný, protože jsou neúspěšní. Je i takový termín psychologický naučená bezmocnost, kdy oni si vlastně myslí, že dělají pořád něco jiného, zkouší různé diety, ale vlastně dělají pořád něco, co je jim nepříjemné, jsou to tresty, tak to prostě přestanou dělat.
A když si dají malý cíl a jsou úspěšní, tak to je to pozitivní zpevnění, tak je to vlastně roztáčí takovou tu spirálu úspěchu a pořád to jde dál a dál. No a tady se samozřejmě velice může pomoct takové to pozitivní zpevnění, ať už od lékaře, nebo od spoluhubnoucího, nebo od rodiny. Takže my vždycky se snažíme, když se dá člověk nějaký menší cíl, aby buď se odměnil sám, anebo aby ho odměnilo nějak okolí. A zase neplatí to jenom pro hubnutí, když ve škole dostávají děti jenom černé puntíky, tak se prostě nesnaží tolik, jako když je paní učitelka pochválí a pak prostě mají nějaké to pozitivní zpevnění. A i je důležité, na každém člověku najdete něco pozitivního. Já jsem dřív pracovala na dětské psychiatrii, kde třeba byly encefalopatické děti a ty rodiče říkali, já je nemám za co pochválit, tak to není, že vždycky, když najdeme něco pozitivního, tak je to daleko efektivnější než ty tresty. A co například takzvané cheat day, tedy dny, kde vlastně zapomenu na dietu a dovolím si, na co se podívám? Na to jsou zase na výživu jsou samozřejmě různé názory. Já bych se s tím nestotožňovala, protože dneska člověk trošičku se odpojil od potřeb svého těla díky těm různým dietám a vlastně nereaguje na to, na co potřebuje tělo, ale na něco zvnějšku. A tady já si teda rozhodnu, že v sobotu se přejím. A já si myslím, že klidně do hubnutí patří to, že když budu nějaký den, ať už je to svatba, nebo Štědrý den, nebo si prostě řeknu, že vědomě teď se přejím, tak ať se přejím. Ale ne proto, že mi to nadiktuje někdo, že to bude v sobotu. Takže celá ta naše terapie směřuje k tomu, jak jsem říkala, že není jenom důležité, co jíme, tam samozřejmě mají velký význam nutriční terapeuti, ale taky proč a jak. A vrátit se vlastně do dětství, kdy se říká tak do 2 let, že děti jedí to, co chtějí a pak už je zkazí to toxické nebo netoxické prostředí, ale už nejedí podle potřeb svého těla, ale prostě podle potřeb někoho jiného. Takže i tady ta terapie by měla být tak, aby se člověk zase naučil napojit na potřeby svého těla a i třeba si vědomně, my nikdy nenazýváme, chtěla jsem říct zahřešil, my to nazýváme plánovaným vybočením, že nic není hřích, ale prostě si to udělat tehdy, když chci vědomě já a ne, že reaguju na nějakého autopilota nevědomě automaticky. A s čím je hodně vlastně spojována nějaká nadměrná konzumace v dnešní době je stres. Píše nám to jedna z našich čtenářek, která vlastně říká, že se jídlem právě stres kompenzuje. Proč vlastně při stresu saháme po jídle a co třeba najít místo toho? To navazujeme vlastně na tu otázku předtím, že člověk nejí, když má hlad, nebo ten, co má problémy s váhou, tak tam většinou není problém snídaně, oběd, večeře, ale taková ta mezijídla, která právě jí z nějakých důvodů a jedním z nejčastějších důvodů je ten stres. Pokud je to stres opravdu velký, tak bych doporučovala řešit s odborníkem, psychologem. Ale když jsou to takové ty drobné stresy, které patří k životu, tak na to je zase spousta technik. Já jsem teď o prázdninách psala e-book, jak se stát z emočního jedlíka labužníkem, kde je asi 100 technik, tak to zkusím zestručnit. Takže první věc je takové celkové zvyšování odolnosti, to je trošičku teda běh na dlouhou trať, ale aby se člověk o sebe fakt staral, aby dostatečně spal, aby třeba si zařadil nějaké relaxační aktivity, prostě zvýšil celkově tu psychickou odolnost a pak se mu samozřejmě reaguje daleko líp, aby se naučil třeba, jak řešit asertivně problémy, prostě řešit ten samotný problém, který nás uvádí do toho stresu, tak to je samozřejmě ideál. Ale když už je to tak, že teda jsem v tom stresu a to jídlo mě opravdu uklidní a zase ty naše teorie vychází z teorie učení, takže to máte naučený, když někdo jako dítě zapláče a jeho rodič mu dá něco dobrého, tak vlastně to napětí se uvolní a on se pozitivně odmění. To je to, co jsme říkali v tom předchozím dotaze. Takže to bude dělat pořád. A takhle se naučí, že tedy stresy se řeší jídlem. Když se to nenaučí, tak lidi naopak při strese hubnou, když prostě ho ta matka se chovala jinak. No a když má toto naučeno, tak je potřeba nyní jako dopředu si připravit, co dělat, protože tam je problém, že převládnou emoce nad rozumem. A když už jsem v tom steku, nebo v napětí, nebo v nějakém negativním emočním rozpoložení, tak to jídlo opravdu to napětí uvolní. Takže já to pořád opakuju dokola. Ale i ty situace jsou pořád podobné. Takže zrovna tak, jako se učíte, jak si sestavit jídelníček, tak byste měli mít připraveno, když vás naštve šéf nebo přijdete unavený domů, ty situace se opakují, tak co budete v tu chvíli dělat něco jiného než jídlo.
To znamená ty emoce a rozum trošičku rozlišit. My tam říkáme taková stop pauza, aby si udělali, ať už je to zb nebo sp, ale mezi tím, než vložím to jídlo do úst, tak na chvilenku se zastavit. A ono to jídlo, ono to napětí by klesalo, i kdybych nedělala nic, protože fyziologicky napětí nemůže růst do nekonečna, tak stejně musí klesnout. Ale když já si do toho dám nějakou aktivitu, která je pokud možno příjemná, tak vlastně to napětí poklesne dřív a důležitý je najít tu aktivitu, aby to bylo taky pozitivní. Ne, že když mě někdo naštve, budu mít okna, když zrovna nejsem milovník mytí oken. Jo, čili něco příjemného a to máme právě, děláme vlastně dopředu, že člověk má seznam těch aktivit, ať už je to takový to jednoduchý, že nevím, zavolá kamarádce, nebo si vyluští sudoku, nebo se pohoupe na fitbolu, až po takový ty techniky, jako je třeba technika kotvení, dopředu si připravit, že když jsem v nějaké příjemné situaci, tak si udělám třeba takovou nějakou špetku nebo gesto a spojím si to třeba, teď lidi jsou na dovolený, moře, slunce, louka, tak si spojí to příjemno s nějakým tím gestem a pak třeba ve stavu toho rozrušení si udělají to gesto a ono to trošičku sníží to napětí. Nebo jsou různá dechová cvičení. Ten dech máte pořád sebou, takže to je úplně to nejjednodušší. Když prostě jste ve stavu rozrušení a soustředíte se na dech, to je zase jedna z dalších technik, jednak relaxační, ale pak mindfulness, kdy vlastně se soustředíte na tu přítomnost, tak prostě nemůžete myslet na to, co bylo, co bude a věnujete se tomu dechu. Nebo kdo umí autogenní trénink, nebo pohladíte domácího miláčka nebo manžela. Prostě něco příjemného, ale musíte to mít dopředu připravený. A ještě to, co jsem říkala předtím, že je dobrý řešit i ten základní problém, když víte, že vždycky přijdete unavený domů a vezmete si jídlo, tak vy vlastně tím jídlem jakoby zdánlivě řešíte tu emoci a neřešíte tu emoci, takže vy byste mohli třeba změnit time management a nebejt tak unavený. Jo? Takže záleží na tom, jestli jste pod vedením odborníka nebo ne, jestli řešit ten problém, což je lepší, ale většinou pak je řada takových jednoduchých technik, jak to napětí snížit. Takže poslední rada, vydržte, než si vezmete tu čokoládu, tak si řekněte třeba, vemu si ji za 10 minut a když hold ta touha bude, tak si ji vemte. A jenom bych shrnula v tom, že není problém si vzít čokoládu, ale je problém s ní řešit ten stres. Téma, které se nám tady častěji objevuje, je i to, jak vydržet. Vlastně ve chvíli, kdy se rozhodnu hubnout, poměrně se mi to třeba i daří, 1, 2, 3 měsíce a potom najednou už nemám sil, tak jak třeba se znovu nastartovat po těch 3 měsících. To je to, o čem už jsme trošičku mluvili, že vlastně záleží na tom, jaký styl hubnutí si zvolím a podle toho ho udržím nebo ne. Když jsou to takové ty diety, které bohužel dneska bych řekla, že je to nejhorší etapa na hubnutí než kdy jindy, protože dřív jste si koupili nějakou náušnici na ucho nebo nějaký potravní doplněk, spalovač tuků a vlastně jste neovlivňovali ten jídelníček. A dneska ty různé bezlepkové diety, syrové stravy a podobně, ty vám radikálně změní jídelníček. Takže je jistý, že když uděláte tuto dramatickou změnu, takže ji prostě musíte po nějaké době zanechat. Jo, takže pak je to pořád dokola, že zkoušíte ty různé diety a máte pocit, že prohubnete život a nikam to nevede, prostě každý rok máte o kilo víc. A když si zvolíte ten rozumný způsob, kdy přitom netrpíte a vezmete to tak, že je to celoživotní kontrola a do té celoživotní kontroly samozřejmě patří to, že si občas zařadíte potravinu, která není nutričně výhodná a nespustí to ty myšlenky, já jsem selhal, jsem k ničemu. Tak to je jediná cesta, jak si to můžete udržet trvale. A takže možná by stálo za to, kdybyste se teď všichni třeba zamysleli nad tím, jakou malou změnu můžete udělat teď hned. A ne, že od pondělka budu nějakou dramatickou změnu, ale co můžete udělat dneska a co vám není proti mysli. A to je jediný způsob, jak vlastně to můžete udržet dlouhodobě a samozřejmě za pomoci toho, že budete mít i nějakého vnějšího zpevňovače, jak jsme o tom mluvili, protože když hubnete, tak tím zpevňovačem nebo posilovatelem je to, že váha vám ukáže, že jste zhubli, okolí řekne, je, to je úžasný, vám to sluší. A když si udržujete, což je těžší než zhubnutí, tak vás prostě nikdo nepochválí, tak je to jako normální. Jo? A takže
tam je, a zase musím říct, že tam hraje teda velkou roli i ten internet, kde my tam máme třeba želvičku, která odměňuje lidi za to, že udržou váhu, nejenom že hubnou. A je to prostě celoživotní kontrola a jak už jsem řekla, nemůže být jako dramatická a neradostná. A tak jako zrovna nosíte třeba celý život brýle nebo si kontrolujete vysoký tlak, tak hold musíte i kontrolovat to hubnutí. Linka se nás tady ptá, nyní je zajímavým nebo novým tématem mindful eating. Co to je? Můžete mi to vysvětlit? Děkuji. Ono se vlastně těch 30 let děláme kognitivně behaviorální terapie, která má největší výsledky, samozřejmě KBT se to zkracuje, není jenom ve vztahu k hubnutí, ale k mnoha dalším diagnózám a ukazuje se, že je nejefektivnější co do udržení změny, ne co do rychlosti. A to mindfulness je, se říká, že taková třetí vlna kognitivně behaviorální terapie, která se vlastně ten problém řeší v tom, že když ta kognitivně behaviorální se snaží, když jste třeba v tom stresu, snižovat různými technikami, jak jsme o tom mluvili, to napětí. Když toto mindfulness učí to vlastně přijmout, ne proti tomu bojovat, ale přijmout a učí vlastně hodně žít přítomností. Takže vy, když jste v tom stresu, tak nepřemýšlíte, co bylo, co bude, ale žijete tou přítomností. Já třeba teď jsem šla z Jiráskova náměstí, tak jsem šla přes most pěšky a začne mě napadat myšlenky, ježiš, co ty lidi se budou ptát a budou mě odpovědět. A pak jsem si říkala, hele, tady je tak krásně. A teď jsem se podívala na hrad a na ty lodičky, co tam jezdili, a na Petřín. Jo, tak to je přesně příklad, kdy člověk, jako jsem si říkala, tak nemyslí na to, jako, co bude. Nebo tady třeba pak si člověk říká, je, já jsem to mohla říct líp. A teď to pořád jako přemýlá. Jo, takže to mindfulness učí vlastně žít tou přítomností a tím se vám jako žije daleko spokojeněji, než když pořád vlastně myslíte na to, co bylo, co bude. No a to mindful eating je taková jakoby malá část toho mindfulness, která učí vlastně jíst vědomně. Možná, kdybyste tady měli kus potraviny, tak můžem udělat dvouminutovou výuku. Přivezla jsem z dovolený frgal, ale obávám se, že no, tady kolegy nedávají. Tak můžeme natrénovat, nebo to máme na webu, my tam máme vlastně i vy nám uveřejňujete ty výzvy, tak myslím, výzva číslo 10 je takový nácvik, kdy tam jde o to, že když vy opravdu se jako zastavíte, že jdu jíst, že často největší problém bývá, že jíte neuvědoměle automaticky. Jedete prostě na toho autopilota, kdy k televizi se obložíte a teď je tam teda že jo, nějaký zajímavý film, detektivka, vy víte, kdo je vrah, ale nevíte, co jste snědli, protože najednou to tam není. Jo? Takže to je hrozný hřích, protože ty obézní pořád myslí celý den na jídlo. A když konečně jako začnou jíst, tak vlastně nevědí, že jedí a neužijou si toho jídla. Tak to mindful eating zase neznamená, že byste nemohli jíst něco, co jako není úplně vhodné pro hubnutí, ale abyste si to řekli, že to chcete a jedli to vědomně. A když to jíte vědomně, tak opravdu jednak zvýšíte citlivost k nasycení a i si vybíráte kvalitní potraviny, jo? Protože ono se to často třeba trénuje s hrozinkou a tak. A když vlastně, já jsem to na nějakém semináři taky trénovala s posluchači a oni tam měli nějaký rohlík jako na svačinu a zkuste si žmoulat jako bílej rohlík jako několik minut, tak to fakt není dobrý. Jo. Takže to mindful eating opravdu učí lidi zase reagovat na ty své potřeby, co chce to tělo a ne, že já nevím, je v televizi reklama na něco dobrýho a vy stojíte u pokladné, ono zrovna to dobrý tam je, no tak si to hodím do košíku a když si to hodím do košíku, tak to mám doma a sním to. Jo, já to sním tehdy, když si prostě já a ne, jako je takový nedůstojný, že s váma vlastně cloumá to okolí a vlastně vidíte něco, co chce někdo jiný. Jo, protože obchodníci bohužel vyrobí více potravin, než je možný sníst, no tak na nás furt takhle útočí. Jo. Takže to mindful eating učí, abyste jedli vy, kdy chcete. Učí rozlišovat ten fyziologický hlad od emočního jedení, učí, kdy se pustit do jídla, ale učí i to, když už jsem přejedená, tak jako kdy přestat. Jo? A takže si myslím, že je to velice efektivní nástroj nejenom pro hubnutí, ale vůbec pro zvládání stresu. Je to hodně moderní ve světě a k nám to tak jako pomalu dochází. A nyní už tady máme pravděpodobně poslední dotaz. A to je takový shrnující dotaz, kdy paní lektorka, která se vlastně zabývá i právě hubnutím,
a využívá kognitivně behaviorální terapii, stejně jako vy, v léčbě obezity, tak se ptá a prosí nás, jestli byste nemohla nějak shrnout ty základní principy. Základ si myslím, že je v tom názvu kognitivně behaviorální. Behavior je chování a kognice je myšlení, postoj. A to, co jsme říkali, velkým problémem při hubnutí je, a že ti lidé se chtějí zabývat jenom chováním. Když pominu, že ty laikové taky se zabývají jenom chováním, to je jenom ta dieta, ale i odborníci vlastně ne každý, a je na to nemá třeba to vzdělání, do toho vnese to psychologično. A neříkám, že u všech, ale u velké části hubnoucích je opravdu problém ne úplně jenom v tom nutričním, jak jsme říkali na začátku, co jí, ale proč jí a jak jí. No a to řeší různé směry a jeden z nich je ten kognitivně behaviorální, který se i používá právě na závislosti, drogy, alkohol, poruchy příjmu potravy, který je právě nejefektivnější v tom, že se ta změna udrží, protože ovlivňuje nejenom to chování, ale ovlivňuje to, co k tomu chování vede, a to je bohužel myšlení a emoce. A to je, já říkám bohužel, teda proto, že se s tím nepracuje, ale to je ve všech životních sférách, že vy děláte něco. Každý se chová vlastně v životě jinak, třeba na stejnou situaci, právě proto, jak vy to zpracujete. A to jsou ty kognice, jo? Proto jsou lidi do pohody, do nepohody, prostě není to to vnější, ale je to to, jak já to zpracuju. Takže my učíme, právě tato terapie učí teda změnit to myšlení, a cílem té změny myšlení je, abyste neměli život buď a nebo, hubnu, nehubnu, a nebo v těch jiných oblastech, aby to nebylo černobílé myšlení, ale abyste si našli takový způsob života, který vám jakž takž vyhovuje a budete ho dělat stále. Pak je to práce s těmi emocemi. Vidím, že už tady kouká se na hodinky, tak musím, že by se o tom dalo. Ne, ještě máme čas, ještě máme čas. Jo, já dělám třídenní výcviky, anebo se dělají dvouleté výcviky kognitivně behaviorální terapie. Takže shrneme to, že je to jeden z mnoha psychoterapeutických směrů, který učí naučit člověka, aby si sestavil jídelníček, který mu chutná a je energeticky i nutričně vyváženější, a aby to dělal celý život, a do toho sestavení jídelníčku patří i to, že se tam zařadí potraviny v jeho očích dříve hříšné, ale že je to úplně normální a vlastně se radostně kontroloval celý život. Tak to shrnu.